V minulém díle jsme společně s Kerim zkoušeli přijímačky na střední školy z češtiny. Dneska se ale podíváme na ty minimálně pro nás podstatně obtížnější přijímačky. Já jsem úplně zmatený, já vůbec nevím, co jsem udělal. Z matematiky. No řeknu vám jenom jedno, máme to docela spočítaný. Já teď zjistím, že nemám fakt jako nic. Jo, dámy a pánové, já jsem Erodik, vítejte zpátky u pokračování dělání přijímaček na střední školy. Tentokrát pokračujeme s něčím jiným než všemi oblíbenou matematikou. Tohle jsou ty přijímačky, jakoby češtině jsem se tolik nebál, ale tohle jsou ty přijímačky, které jsem sotva nedal ani v reálném životě, když jsem je dělal jako na ostro. A teď jsem ještě brutálně zničený, děláme to tady v noci, už to děláme po té češtině, já už si chci zastřelit. Ale podle mě to zvládnem. Já jsem tady nikdy nedělal přijímačky vůbec, takže vůbec nevím vlastně, co mě pořádně čeká, ale teda abych byl upřímnej, tak čeština mi vždycky šla o něco líp než matika. S matikou jsem na tom vždycky byl absolutně tragický. Aby byl upřímnej, tak jakoby od nějakého druháku, třeťáku v matice se to z toho, jako ty testy se změnily z toho, že se snažím zjistit, jak mám vyplnit ty věci, tak se změnilo na to, že se snažím zjistit, jak to obsat, aniž by to zjistila učitelka. Tak nějak jako vypadaly moje testy ve třeťáku a ve čtvrťáku z matiky. To je pravdivý. Já mám pocit, že za celou střední školu jsem měl jenom jednu jedničku z matiky. Na tohle bychom teda měli 70 minut, dáme se časovat. Tak jo, časovač nám začíná. Celý film trvá jednu hodinu. Doba, která ještě zbývá do konce filmu, je polovinou doby, která již uplynula od začátku filmu. Já jsem teď vůbec nepoznal. Celý film trvá jednu hodinu. Celý film trvá hodinu. Doba, která ještě zbývá do konce, je polovinou doby, která již uplynula. Doba, která ještě zbývá do konce filmu, je polovinou. 60 děleno 3 je kolik? 20? Tak v tom případě uteklo 40 minut, zbývá 20. Protože zbývá nám do konce filmu je polovinou doby, která již uplynula. Uteklo 40 minut a zbývá ti polovina toho, co už uteklo. Zbývá ti 20 minut. Jo. Takže uteklo 40, zbývá ti 20 minut. Jo. Odpověď je 20 minut. Naštěstí tady mi jedno, jak se k tomu dostaneš. To většinou... Takže můžu podvádět. Můžeš říct, objem sudu je 15x větší než objem sudu. Ale tady máme vlastně to, já to jsou mocniny, no. Vnitřní objem subu. Subu, kámo, já chci suby, dejte mi suba, prosím. Ale když do toho můžete dát odběr. Jo, my tady jdeme počítat objem sudu, dejte mi suba. Ze sudu plného vody jsme třetinu vody odebrali. OK, počkej, ze sudu plného vody jsme třetinu vody odebrali, takže bylo 60. Takže tam jsou 60, dvě třetiny. To znamená, že 30 je jedna třetina, takže 90 je celkově. Vnitřní objem sudu, což znamená, že 90, to je ten vnitřní objem sudu. Je 15x větší než, takže 90 děleno 15? Jo. A to mám jako vole vypočítat jak? No, to prostě musí vypočítat. 15 vole krát 2 je 30, což znamená, že vole 90 je 2, 4, 6, 6. Jo. A konvička je 5x víc. Kramín. Jo. Takže je ještě děleno 5. 6 děleno 5. 10 děleno 5 je 1,2. To dává smysl. 1,2, jo, dává. To dává smysl, to jako vypadá, že to vypadá dobře. Jo, dává to smysl. Hezky, 1,2. Kvádr lze rozřezat na 200 krychlí, který má jakoby 80 cm. 3. Krychlových. Objemu 1. Členka? Jo, takhle. Tak to nevím, jestli to trojčlenka. Tu si nepamatuju. Jakoby podle mě to je vůbec. No, jakoby takhle, já ti napíšu, ale to je tak všechno, co ti udělám. Tohle z toho, jakoby, že máš, že 200 krychlí je tohle z toho a ty chceš kolik... Jo, bude takhle, to bude trojčlenka, jo, nějak takhle to bylo, ale nikdy jsem ji nepoužil. Těch krychlí bude jakoby mnohem víc, ne, logicky. No jasně. Takže kolik 1 cm? To vypadá úplně jednoduše. Vypadá to hrozně jako, že jsme úplně dementní. 200 děleno 80 nevíde mi, kolik je tohle. Proč ne? Protože 200 děleno 80 dá malý číslo. No a teď chceme menší číslo. Ne. Jo. Protože když máš 200, který mají 80 cm. Tak budeš mít víc. Jo, tak budeš mít. No, jasný. Jo, no. Jo, takže. Jo. Tak abych to vynásobil v tom případě. No. Jo, 200 krát 80. Proč? Nevím, jen tak, for fun. 16 000 krychlí. 16 000 krychlí o 1 cm. Já nevím, ale jako já nezvládám. Jo, nevím. Lepší. Jo, dobrý. Já ti nedám lepší postup. Vypočtěte a výsledek zapište zlomkem základním tvaru. Já nemůžu počítat zlomkem. Já teď zjistím, že nemůžu fakt jako nic. Tak to udělám z toho zlomek podle mě. Takže 5 děleno 45. No a nebylo by to jako 5 minus. A není tady něco, že se tam mění to znamínko, něco, že násobě nějak se to otáčí a tyhle. Ty jo, nějak jo, nějak jo. Ale abych to nechal prostě takhle, jak se mi to líbí. Takhle se mi to teda vůbec nelíbí. Takže pak 45 děleno 9 se mi fakt nelíbí, kámo. Počkej, dobře, když bychom to změnili na to krát a hodili to. To byla 0-0. Češi to 0. Co když je to 0? No třeba jo. 0 zní hezky. A tohle to bude úplně nejvíc sem příklad. To bude hrozně easy. Ale tohle to vypadá lehčejš. To ani ho nedalo se tak proškrtat. No právě, já bych to proškrtal nějak, mně se to nejde. No 21 jde 7, že jo, jde se 7. To nemůžu podle mě škrtat hned jenom tak ze startu, že přijdu a seškrtám se to. Nejde? Podle mě se to musím mít nějak ty stejný dole, nebo něco takovýho, abych mohl škrtat. Nebo něco, že mám mít stejný, abych mohl škrtat, podle mě se nemůžu jenom tak škrtnout číslo, nebo já nevím. Škrtnu zápalku, kámo. 3/1.
krát 2/3. Vypadá to, hezky. To, že to vypadá hezky. To vypadá hezky. To vypadá úplně, že dobře, to se mi líbí. Já bych udělal to, že tohle vynásobíš, celý ten první vynásobíš, že jo, tím trojkou. A tím pádem ti dole vznikne 3. Jo, jasně. Znamená, že budeš mít 9/3, jo. Budeš mít 9/3, krát 2/3 a tím pádem ti vznikne 18/3 a jo. To se dá zkrátit na 6/1. Takže 6. 6/1 je 6. Ale zní to dobře. Je to hezký. Možná bychom měli mít kameru tyva na ten papír, že tím přemýšlím. Je to možný trošinku. Tak jo, máme tady druhou kameru, ahoj, druhá kamero, kde vidíte naše krásné výpočty. Jo, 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 teď můžete koukat s náma, ale počítali jsme 6. Nekoukejte, proč jsme to udělali, ať nekoukejte na ten postup, čím jsme tam udělali, tam bude 6 patných věcí. Řeknu to úplně jako na rovinu. Tohle to bych vzdal hned. Nezvládli jsme udělat tohle, nezvládnu udělat tohle. Ale dobře, tak tohle jsme udělali tvým způsobem zkracováním, tak tohle bych udělal mým způsobem. Dobře, -49. Dobře, vole, -49. Teď to už padně obě. No, bez no upravte a rozložte na součin vytknutím. Upravte a rozložte na součin vytknutím. 2×(x)-(x+x). Se rozklad na to. Jo, to si pamatuju. No. Na první to musíš roznásobit, ne jak? Jakoby, že 2×(x)/2 a 2×x. Jo. Takovýho se jo. Dělá. Něco takového se dělalo. A takže by to bylo jakoby 2×(2) minus... Počkej, co? A-B×A-B. B na druhou. To vůbec nedává smysl. Já se těším, až prostě doslova lidi ze základních škol v svých ročnících momentálně uvidí nás, jak se budeme snažit vypočítat tohle z ty prostě příklady, které dělali včera, když šli v ledu sedmý třídy. Hele, realisticky v životě jsem tohle nevyužil. Jo, jakože nějaký procenta ty bych zvládnul, nějaký takový jako logičtější zaměřený úlohy. Já bych jsem zvládnul to první, což bylo logický. Tam jsem hned věděl 20 minut. To první bylo docela v pohodě. No nezvládnul bych přijímačky z matiky, co si budem. Kdybych si mohl vybrat a dát tam angličtinu, tak jsem zachráněný. Rovnice, dobře, hele, rovnice. To nemůže být tak hrozné. Ty jsme to dělali na streamu. To je to, že dáváš x-ka na jednu stranu. No jasně, to... dobře, nevím nic. Vyšlo, že to nemá řešení, to je v píku. Ukaž, a může nemít řešení. Jako může. No a tím pádem 3x hodíš na druhou stranu, uděláš toho -3x, ať to hodíš na jakoukoliv stranu a tím pádem x-ka se ti vynulujou a vyzněje ti 0x rovná 2,5. Jo, no. Takže to máme vlastně. Takže bych řekl, že to nemá řešení, anebo že 0x25, což je, že to nemá řešení, protože ti x nevyšlo nic. Stane se mi tady z toho plus lidi, kdo ví, možná ne. Ale budem dělat lidi, že jo. A to s tím možná nic nedělám, ne? To prostě jenom nám všechno do... Je to tak lidi, asi jo, budem dělat, jo. Takže i je... 10. Minus 10? Minus 10, jo. Hodil jsem to, že jsem dole udělal ty 15. Ale já ti budu věřit. Ale budem tomu věřit, na minus 10, nemáme čas, jdem dál. Pravouhlý lichoběžník, kámo, tak z tohohle budu mít pravý PTSD. Některé rozměry lichoběžníků jsou uvedeny v obrázku. Vypočtěte v centimetrech čtvereční. Jak se počítá obsah, to je to Pythagorova věta, není, ne? Jestli A na druhou, tak já tady mám dvě strany tohohle trojúhelníku. Takže zvládnu si tuhle stranu a v tu chvíli budu vědět tuhle a to vypočítám tu třetí. Teoreticky by to mohlo fungovat, tak počkej. 100 plus 8×8 je 64, to vystřídí. Vypadá, že dává smysl, 164 vypadá, že bude odmocen na něčeho, to je 13 třeba, nebo 14, něco takového. No tak počkej, když se podívej tady, 169, co rychle mu přišel ty 5? Nepropadne. Co kdybychom prostě, vole, narýsovali si to? Vlastně, jo. To nedáš, protože nevíš, jaký máš ten úhel, že jo, jako teoreticky. Tady máš pravej. Ty vůbec nevíš, čum. Ne, na to ti se. Čum, mám pravej úhel, ale čemu to je? Čum, 8, 10. Teď tyhle dvě spojíš, vole. No jo. 13, je to 13, vole, easy. Easy, vole, no, tak 13. Easy, máme to tady, vole, je to 13 centáků. No, ale počkej. To vole, potřebuji ukázat moje mistrovský prvek. Inženýr. 6. No a teď tohle to spojíš s tímhle, že jo, a to bude ta naše divka. To je 9. Což znamená 6×2 plus 9×2. 117. To nesedí vůbec do těch čísel, to nedá vůbec smysl, jakoby, že... A odmocně, no, jo. Ne. A budem dělat, že to je dobře. 702? 702. To zní hrozně špatně. Je to jedno, je to tam. Ale v tom případě bych udělal jednoduchý triček a udělal 70 a šel pryč. 2×6, to je hodně. 2×6 to je 12, to není tak moc. Ale napiš tam 4212 a jdeme do... 4212 cm. Ale tak se ten most trošku zvětšil, no. Bylo horko, tak se ten most roztáhl. Ale můžeš na to koukat, jak dlouho chceš. Já jdu dělat grafy, to bude mnohem lehčí, vole, proč dáme tohle? Pouze pro žáky 8. a 9. tříd byly otevřeny 3 kroužky. Hudební, šachový a robotický, výborně. Já mám pocit, že jakýkoliv vidím nový téma, tak jsem jako ne, tohle ne, ale reálně takhle jsem byl vždycky v matice všechny své školní roky. Což znamená, že jakoby jich je o jednu
polovinu víc. Že jakoby o polovinu víc. Třeba... No ale což znamená, že tady je to o jedno, tady je to o tři, to znamená, že to je v průměru jakoby o dva. To znamená, že to mělo být technicky za to o dva, ne? Ty dílky. To dává smysl. Že jo. Takže jakoby tady bylo 100 a tady jich je 80. Jo, no. Takže o kolik procent je osmých než devátých tříd? O 20%. Jo, aspoň 3 body dáme, podle mě. Kdybych to dal, jak úplný lobotom. 3x 5 je 15. Co jsem to právě vypočítal? Jo. Jo, tohle to jsou 3 žáci. Jo? Jo. Protože typnu, dal jsem si nejdřív, já jsem tam nejdřív zkusil dosadit 2, to nevyšlo, pak jsem zkusil 3 a to vyšlo na to, že je v hudebním o 6 míň celkově. Prostě tady mám své výpočty, to znamená, že tady je 27, tady je 33. 204, počkej, co? Já jsem úplně zmatený, já vůbec nevím, co jsem udělal. Myslím, že by tímhle pádem bylo 52 v 9. třídě. Jo, a teď poměr žáků, jasně, takže, oh. Takže jich tam kolik teda? 9 k 21. 3 k 7. Jo. Jo? Dobrý, vole. 3 k 7, to myslím fajn. To vypadá ale hezky, ne? To vypadá, že mi volejte, ano, ne? Kamu, kolik toho je? Ne? Ok, každých 35 cm naturistická mapa Michalskova, teda si je přesně 6 kg. Jo, tím pádem jo, 20 a tím pádem 20 x 49 je ten výsledek. Cože? 20 x 49 je výsledek. No tak to je 98. Jak 98? Jo, nebo jako 980. Jo, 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 ok, to sedí. 980, delší než 1 km. Takže ne. Ne. Ne, easy. Délka Vycházkové je 6 km, což je trojnásobek délky přímé. Přímá je 2 km. 21 mm. 20 metrů ve skutečnosti. Je 1 mm na té mapě. No takže 200 metrů je centimetr. To znamená, že ty 4 km musíš převíst na tohle 100. 5 cm je 1 km. No 4 kg, jo, vychází 5 cm je jo, vychází. No, jo, je jo, to 20. Jo, je to ano. Je to 20. Jo, tyhle dvě, tohle 100, ok, dobrý, máme 10 minut, let's go. Přidat k každé úloze odpovídající o výsledek. Tak to je jak v roce 21 a 22 vyrobila vždy o 20% výrobku víc než předchozí. Ok, to půjde. To znamená, že 20% je 25 x 22 x 20 40. Co? Takže je to 50. No, dobrý. Takže 20% je 50. Teď z toho zase vyležel 100% je, jo, jo, jo. To je 60 no, tentokrát. Jo, 360. Roman i Jana jezdili během dovolené na kole. O čtvrtinu více. To musíš udělat čtvrtinu z té Jany. Já bych čtvrtinu z Jany, kámo. Rozčtvrtil bych jí tu svý. Z mý logiky zní, že by měl být 300, ale jakoby... Ne, to je blbost. To není o jednu čtvrtinu, to je o jednu třetinu víc. Že Jana ujala, což bylo o jednu čtvrtinu více, než ujala Jana. Tohle to bylo o jednu třetinu více, než ujala Jana, protože když by Jana ujala 300, tak 400 je o jednu třetinu víc. Takže tohle 100 děleno 5. 400 děleno 5 ti vznikne 80. 80? 80x4 je 100% ten výsledek. No, takže 320. 320, no, jo. Dobrý, tak jo. Firma během krize propouštěla, takže ona měla na konci krize měla jen 60%. A oni, když přijali 42, tak měli o 25% více než na. Takže jakoby o 25% z těch 60, že jo? Ne, jakoby. O 25% víc než na. Takže najednou je těch 60% 100% a měli 125%. Takže jakoby 42 krát 4, tak je těch 60%. 168 a to je těch 60%. Takže 168 děleno 60 krát 100. Takže to je 2,8 je to? Jestli tak tohle je 1% jo. A tím pádem krát 100. Takže to je 280. To zní docela, takže 280. Takže to já. Takže okay, jo, mám to. To bychom měli přijímačky z matematiky. Jakoby nemáme, zbývají nám celý 2 minuty, ale řekli jsme se... No, tak tentokrát jsme se u matematiky rozhodli to víc vzdát. Já se snažil lidi, já do toho dal svůj život, snažil se, tam to bude. Snažil se, já jsem jakoby, no, ztracený případ. Jsem rád, že jsem nemusel dělat přijímačky ani maturovat z matiky, jsem rád, že jsem se tomuhle vždycky vyhnul. Je mi líto, že jsem musel. Je mi taky líto, je mi líto každýho z vás, kdo musí dělat přijímačky z matiky, přestože prostě nemáte s matikou nic společného stejně jako já, prostě jako to je můj odvěkej nepřítel už od počátku mých studijních let. No, byla kuchařka, ale vždycky jsem ji viděl na chodbě, jenom hej, co si myslím. Jsem rád, že to skončilo, máme teda tak jako 3-4 cvičení, jsme udělali z těch 18 nebo kolik jich je? 16. Jakoby je 9:30 večer a už máme za sebou i tu češtinu a tohle. No bylo to náročný, takže se teď jdeme podívat na těch pár příkladů, který jsme primárně Kerry vypočítal. Koukej, budou všichni špatně. První 20 minut. Jeden bod. Jeden easy. Bod, tak počkej, jdem se tam napsat. Nedebuj prosím, nejsme v roce 2017. 2.1 je 1,2 litru. Přesně tak. Výborně. Dva body. A 2.2 je 16 tisíc. 1 600 000, co to vůbec bylo? Krychličky, 1 600 000, tak to máme jako na správné cestě. Jsme na správné cestě, párnu. Ne, no. Tak teď jsem zvědavej, vole. 3.1 minus 49. Je to plus 4 devítiny. No, opět správná cesta. Někde nějaký zásek se tam menší stál. 3.26. Tohle dělal jenom Erik. To jsem dělal jenom já. Ne, minus 2 sedminy. No tak to bylo úplně mimo, dobře. 5.1 nemá řešení, anebo 0x se rovná 2,5. Ano, já jsem tak
dobrej, baby. Výborně. 5.2y se rovná minus 10. Ano. Kámo, já jsem tak dobrý. 6.1, 70,2 cm čtvereční, to byl 24 cm čtvereční. 24, to byl ten lichoběžník. Tak jo, 7.1, 20%. 25%. To bylo co? To byly ty grafy. 7.2, 21. Ano. Výborně. 7.3, 3 ku 7. Ano. No, dobrý. A co to je za jeden bod? Jo. To mě, tohle mě bavilo, tady jsem jakoby asi udělal nejvíc. Jakože 11. Takový skok tam. Ano. Kam se vyzali 4 úlohy, prosím. Nejsou. Nejsou. 11.1 ne. Ano. 11.2 ano. A ano. Ne. Ne? Jo, to mapa. Jo. ECA. Ano. Výbor. 6 bodů. 1, 2, 3. 9, 10, 11. No, 11. 13, 14. Jo, a tady bylo mnohem víc papíru. 18. Kolik je tu papíru? 18 bodů. Máme 18 bodů. Lol, easy. Dobrá práce. Týmová práce by týmová to, práce. Podle mě to mělo být týmový. Ne, asi ne, asi. Takže čeština 45 bodů, to není vůbec zlý. To je fajn, to je hezký. Na to jsem rady, že jsme to pytli. Máte víc jak 50%. Máme víc jak 50%. A hodně škol mývá hranici 15 bodů na to, abyste vůbec prošli přijímačka. Máme 18 bodů z matiky. Easy. Absolutně easy. Tak jo, do komentářů nám můžete rád vědět, jak kolik jste měli třeba vy bodů. Ať už z matiky nebo z češtiny, u minulého videa má chápu z tohohle, protože to máme já, to jsem to nedělal oficiálně. Já ne, my jsme to dali, vy jste pěkný Alka. Je mi vás líto všech, co jste s tím museli postupovat, já jsem rád, že jsem to se tomu vyhnul jako kůlce, jinak bych byl možná někde momentálně s výučním listem na pracáku. Doufám, že se vám video líbilo, pokud byste chtěli, abychom takhle udělali maturity a trpěli u nich. Prostě nám napište do komentářů nějaký další testy, který bychom si měli udělat a protrpět. Do té doby se mějte krásně, dávejte odběr, přeju hodně štěstí, pokud máte před sebou momentálně přijímačky. Zvládnete to na cokoliv, cokoliv, jakýkoliv testy, jste dobrý. A napište mi stránku, kde nejradši vybíráte balónky. Cože? Cože? Jen tak. Sledujte nás sociální. Let's go! Mějte se krásně a čau. Čus!